inženýrka Zuzana Krucká je marketingový manažer společnosti VPC Wood Plastic. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych navrhoval, abychom to vzali od podlahy, od té vaší pochopitelně. Vy máte dlouholetou tradici už. Ano, my působíme na českém trhu již několik let jako prodejci teras a plotů z materiálu VPC a nyní jsme také noví čeští výrobci plotů a teras z materiálu VPC. Jakou používáte technologii? K výrobě našich produktů používáme americkou technologii Strandex, která byla v Severní Americe vyvinuta před několika desítkami let a natolik se osvědčila, že jsme se rozhodli ji využívat i v České republice. Lajsky, když to vidím, tak je to plast, ale jaký je to materiál? Materiál wood plastic, nebo je obecně nazývaný jako VPC, je materiál, který je složený ze 60% ze dřeva a ze 40% z vysoce kvalitního polymeru HDPE. A díky tomuto složení zachovává materiál veškeré příjemné vlastnosti dřeva a zároveň eliminuje všechny jeho nežádoucí vlastnosti, jako je praskání nebo tvorba třísek a podobně. Aha, tak proto to tak příjemně i vypadá jako dřevo. Jaké to má výhody? Výhody tohoto materiálu jsou zejména v porovnání se dřevem vysoká odolnost. Materiál je vysoce odolný vůči všem možným rozmarům počasí, proti dešti, sněhu, mrazu i slunečnímu UV záření. Má dlouhodobě stálé barvy, netvoří třísky, nerozpadá se. Je vysoce bezpečný, mohou se na něm bezpečně pohybovat děti, neklouže, má protiskluzový povrch a na pohled i na dotek působí opravdu jako dřevo. Je to zdravotně nezávadné? Ano, veškeré suroviny, které používáme při výrobě, jsou zdravotně nezávadné, bezpečné, bez obav mohou po trase běhat děti, není v tom žádný problém. Naše výroba je také velice šetrná k životnímu prostředí a naše výrobky a materiál jsou 100% recyklovatelné. Jak se ten povrch udržuje? Údržba povrchu spočívá v pouhém očištění terasy a omytí vapkou pouze jedenkrát ročně nebo v případě potřeby. Jinak není třeba žádné natírání, moření ani žádná další impregnace. Jak dlouho dáváte záruku? Dáváme záruku v délce až 25 let proti napadení hmyzem, dřevokaznými houbami a hnilobou. Tak proti tomu není co dodat, to je skvělé, protože u běžného dřeva se o tyto věci musíme průběžně starat. Jaký vyrábíte sortiment těch terasových prken? Vyrábíme terasová prkna s plným profilem a plně probarvená prkna, až v 6 druzích a až 7 barevných variantách. Současným hitem na trhu jsou terasová prkna Forest s výrazným přírodním vzorem, která vyrábíme také ve variantě Forest Plus s velmi zajímavým přirozeným žíháním. Lidé mají dále velmi oblíbená terasová prkna Star s drážkováním, která jsou velmi vhodná k bazénům, nebo těch drážkování nepomáhá udržovat bezpečnost při pohybu u bazénu. Nabízíme také terasová prkna s hladkým povrchem Style Plus a terasová prkna Nature a Nature Plus, která nabízejí výrazný přírodní vzor, který napodobuje klasické dřevo. Materiál využíváme i na ploty, protože čeští zákazníci stále více požadují bezúdržbové ploty, které se ani po letech neskroutí, nezešednou a nevyžadují žádnou údržbu. V současné době nabízíme plotové plaňky ve 3 druzích. Plotová prkna broušená, nebroušená se světlejším vzhledem a plotová prkna Nature, která mají opět vzor přírodního dřeva. A určitě zase v mnoha barevných variantách. Ano, opět až v 7 barevných variantách, podobně jako ploty, proto je velmi vhodné, aby zákazníci sladili plotová prkna s jejich terasami. Plotová prkna můžete využít rovněž pro výrobu vrát, palisád nebo jako výplň balkónového zábradlí. Tak to je úžasná inspirace. Zaujalo mě také to, že je to stavebnice, to znamená, že vy jste schopni to dodat všechno kompletně? Ano, vyrábíme rovněž nosiče, které zákazníci potřebují k pokládce terasy a dodáváme rovněž nerezové klipy a vruty, které zákazníci využijí ke kotvení prken do nosičů. Jak to vypadá s montáží? Může si to udělat třeba šikovný kutil? Šikovný kutil může zvládnout jednoduchou terasu, na které nejsou nějaké složitější prvky, jako jsou například schody nebo zakulacené rohy terasy, ale my máme v České republice síť montážních partnerů, kteří mohou pomoci každému zákazníkovi s montáží terasy.
To znamená, že to uděláte naprosto na klíč celé. Ano, pokud zákazník požaduje, tak jsme schopni to dokázat na klíč. Ovšem, montáž teras je velice zajímavá, neboť využívá důmyslný stavebnicový systém. Využíváme systém kotvení pomocí klipů na nosiče z materiálové PC. Vlastně nainstalujeme terasová prkna pomocí nerezových klipů a nerezových vrutů, které jsou našim očím skryté. Takže terasa vypadá velmi elegantně. Ten materiál je úžasný, dá se tedy brousit a řezat, dá se s ním pracovat jako se dřevem? Ano, přesně tak, s materiálem se dá pracovat jako s tvrdým dřevem, můžete používat stejné nástroje. Kdybychom chtěli získat nějaké bližší informace nebo si ten materiál někde prohlédnout, kde ho najdeme? Materiál a terasy vyrobené z tohoto materiálu najdete v našem výrobním podniku v Bukovanech u Benešova ve středních Čechách, kde najdete také naši vzorkovnu a položenou terasu v několika barevných variantách i vzorech, nebo také v terasovém centru v pražských Štěrboholích, kde máme na velké ploše vyvzorované terasy v mnoha barevných variantách i vzorech a najdete zde také naše montážní partnery. A kdybychom se chtěli podívat na internet? Podívejte se na stránku www.woodplastic.cz, která se zabývá hlavně výrobou a naším sortimentem, nebo na prodejní kanál mojeterasa.cz, kde najdete také e-shop a kalkulátor teras. A pak už z vaší terasy bude moje terasa. Ano, a ještě se můžete podívat na www.terasové-centrum.cz, kde najdete všechny informace o terasovém centru, aktuální otevírací dobu, sortiment a informace o našich montážních partnerech. Tak já vám děkuji za příjemný rozhovor. Na viděnou, ať se daří. Na viděnou.